Rozhodl jsem se do vás připravit video návod, jak vystit vodní dýmku. Pomocí octu stojí 11,20 Kč v mém případě. Vodnice opravdu asi 4 dny nemytá, stála na koutu pokoje, jako je vidět, váza je zasrané, všechno špinavý. Takže nejprve odejme na tělo, můžete znovu podívat, jak je vše hezky špinavé, že se to půjde umýt. Tak, váza, jak bychom takový to hnus. Tady těsnění, co jsem vyráběl z papíru toaletního. Takže když vylejeme vodu, starou, mezi tím můžeme pustit teplou vodu, připravíme ocet, máme ještě nový, tak musím otevřít a ocet naléjeme nejprve do vázy. Nemusí to být to hodně, stačí tak půl lístka. No, to je možná trochu víc decka. Pustíme horkou vodu a necháme odstát. Zatím ten ocet bude působit. Voda už je teplá, takže by to mělo všechno rychleji. Starý těsnění zahodit. A teď se vrhneme na dělovodní dýmky. Proto bude velmi rychlej. Tak já si dám si odložit. Doufám, že něco uvidíte. Tak, mám ocet. No, nejdřív propáchnu tělo vodní dýmky vodou. Aspoň trochu. Z toho nejhorší prostě, ale to šlo pravičně. Tak, teď ze spoda od prstem. Ze zhora nalej trochu octu, nemusí být moc, stačí fakt jen maličko. Octu i ze zhora a nic si takhle proleju. Octu to působí fakt pěkně, vodnice je pěkně čisté, už se musí proplechnout 5krát, 6krát čistou vodou, aby nesmrděla. Tak. Dobrý. Kdyby měl někdo opravdu dlouho nemytou vodnici, tak může použít klasickou štětku, co se dá koupit normálně v vodnicových krámech. Na Zavolímou vidíme, určitě mají taky, bylo to stále 50-60 Kč. Tady mám ještě jeden starší model, ten už je tady mám vyloženě jenom na kotlík třeba, nebo na takový finový hodně záležitosti. V neposlední řadě je dobrá hitka na vázu. Tu taky používám, pokud se mi ve váze chytí hodně velká špína, stačí použití jednou za měsíc, někdo může častěji, fakt záleží na lidech. Takže vodní dýmku ještě jednou proliju octem, postup je furt stejný, můžeme nalít i do srdce vodní dýmky, no a určitě do těla, tam se toho chytá úplně nejvíc. Tak, propláchnu vodou. Ocet má výhodu v tom, že opravdu stojí pár korun, může to koupit všude a je velmi účinný. Určitě se osvědčil o dost líp než různý přípravky na vodní dýmky, prostě ty vodnici zasmradily o dost víc. Prostě bylo, tohle mi přijde prostě nejlepší řešení. Tak, tadyhle je krásně větru Jak vodnici s oblibou nechávám podobání ve vodě, jako já vím, jsem prase, ale ne dělat. Tím už jsem se smířil, to z mý vodnice už asi nikdy nedostanu. Na funkci to vliv nemá, takže s tím nemám žádný problém. Takže teď vyleju vodu z vázy. Znovu nalej trochu octa, a teď už smí. Dáme čistou vodou, horkou samozřejmě. Nasadíme tělo vodní dýmky
tak aby se mohlo vymít i srdce. A nalejeme do něj ocet. Můžeme i do těla. A už mi to tu přetýká, to nevadí. Tak. Takhle necháme uvnitř, dejme tomu 10 minut odstát, pak vše propáchneme, vylejeme a vodnice je připravená k další použití. Děkuji za pozornost, těším se na další. Tak, takže přibližně po 10 minutách můžeme vodní dýmku vyjmout z octové lázně a vymít čistou vodou, aby se zbavili zbytkového zápachu. Myslím, že váze je o poznání čistější a vodnice doufám, že taky. Ocet. Použil jsem skoro polovinu litrového balení a tady musím podotknout, že stojí 11 korun, takže ocet za 5-6 korun si myslím, že můžeme obětovat. Čištění, vyplácnutí je velmi snadný. Na začátku horkou vodou, potom vymývám studenou, aby byla vodnice připravená rovnou k bublání, protože vod z teplý vodnice moc nedoporučuju. Tak. Ještě při vymývání vázy bacha na to, už jsme jich pouze takhle pár rozhodů. Když je člověk opilej, tak to je hodně rychle. Tak. Ještě tam trochu cítit ocet, je. Ještě pro změnu studenou vodou. Tam předít. Máme krásně venku. Tak myslím, že teď už je to lepší. A stejně určitě pár vymítí potřebuje. Ten ocet je fakt silný. Těžko se to dá zbavit. Tak, tohle jo. Necháme chvíli stát a teď samotnou vodnici. Mám to také do toho rovnou pouštím vodu a rovnou můžu to jednoduše provachovat. Prostě nic na to není, tady si přidržel, aby mi voda nevytejkala. A čištění na světě pro pachování. Teďka dám puštěnou horkou vodu. No, v konečné fázi pustím ještě studenou, aby se ta vodnice schladila. Samozřejmě nesmíme zapomenout i na propachnutí srdce, protože tam jsme ho taky